Přátelé, dneska bude seriózny díl o jednom podstatném společenském tématu, o postavení LGBT lidí ve společnosti. Současně ve světě existuje 193 nezávislých států členů OSN. To jsou subjekty mezinárodního práva, které se zavázali respektovat mezinárodní předpisy, práva svobody člověka, jedince na základě rovnosti. LGBT lidi těchto práv na mezinárodní úrovni dosáhli jenom v roce 2011, kdy na půdě OSN byla vydána rezoluce o zaštitě práv a svobod lidí všemožných sexuálních orientací a genderových identit. Avšak dnes, v roce 2020, většina států se nezavazuje k ochraně či uznání práv lidí stejné sexuální orientace. Jednou z takových zemí je například Kazachstán. A proto našimi dnešními hosty jsou LGBT aktivisti z Kazachstánu, žijící v Praze. Nemáme žádný zákaz toho, aby někdo byl LGBT a se tak jako nahlašel a považoval za toho, ale jsou tam nějaké diskriminační položky v naše státní legislativě? V podstatě LGBT komunita, já bych osobně řekl, že neexistuje. Existuje LGBT lidé, ale ta občanská infrastruktura, která v podstatě zjednocuje celou tu komunitu do komunity, do jedného takového celka, jo? Jako do hnutí, je velmi slabá. Existuje v podstatě jen dva velká města, ve kterých můžeme říct, že jsou nějaké skupiny, a je to bývalé hlavní město Almaty a současné hlavní město Astana, které se jmenuje teď Nur-Sultan, nevím proč, ale je to tak. Přesně nevíme, protože nemáme nějaké sociologické výzkumy k tomu, ale tak, jak vidíme to na internetu, na sockách, tak je dost homofobná naše společnost v Kazachstánu. A s tím se potkáváme každý den a i některým lidem to jde opravdu o život. Máme několik hrdinek, kteří mluví o sobě nahlas. Oni se nebojí jít na rozhovory do médií, oni se nebojí psát otevřeně na sociálních sítích, oni se nebojí jít do veřejnosti a mluvit o těch problémech, ale v podstatě je to počet těch lidí, je to méně než počet prstů na jedné ruce. I dokonce říct něco ve vlastní rodině není bezpečné. Jsou jako pod tlakem, sbíráme statistiku, sbíráme casey těch jako diskriminací a tak, nějakých diskriminačních případů a téměř třetina říká, že podléhá takovému tlaku ze strany rodiny. A to včetně i nasilné léčby proti homosexualismu, něco takového. My jako gejové neděláme nic proti zákonu. Na rozdíl například od Uzbekistánu a Turkmenistánu, kde pořád existuje ten trestný čin oproti homosexuálním mužům, kteří mají ten stejnopohlavný styk, tak je to pořád tam. Ale jako chápeme, že v normální společnosti, kde veřejnost chápe, že to není kriminalita, že to není úchylnost nějaká a tak dál, a takové lidi jsou oběti, tak proč bychom neměli o tom mluvit veřejně, jako o společenském problému? Od roku 1998 dobrovolné sexuální styky mezi lidmi stejného pohlaví nejsou trestným činem v Kazachstánu. Ale pořád se tam zachovává homofobní atmosféra. Když se v kazachských médiích třeba mluví o LGBT, téměř každý příspěvek je naplněn nenávistí. Zároveň byly snahy schválit zákon o zákazu gay propagandy, ale nakonec ten zákon nebyl přijat. Přesto osvětlení LGBT agendy je pořád věcí jen několika tematických portálů. Jedním z nich je třeba Kokteam. To je takový jakoby média, LGBT média kazašské. A to bylo první média vůbec v historii Kazachstánu, jako LGBT média. A ještě k tomu to bylo první média, které obsahuje texty v kazašském jazyce. Do roku 2017 LGBT komunita Kazachstánu prostě neměla hlas.
neměla vlastní hlas, nemohla říct sama o sobě, o svých problémech a tak dál. Jediné, co nám zbývalo, je to poslouchat, co o nás říkají, co mluví ostatní, jako homofobii většinou. Ostatní média, politici, veřejnost a tak dál. A rozhodli jsme si, že tu věc musíme změnit. Za prvé, ta informace o LGBT opravdu zazněla všude, jako ze všech médií. Za druhé, kdyby to zaznělo aspoň jak neutrálně, že jsou lidi, že mají problémy, jaké mají problémy, s čím se potkávají v životě, co to je diskriminace, proč je to zlý, když lidi se potkávají s tím a tak. Jsem zažíval ty urážky a tak ze školy i z okolí. Jo, to celý život tak. Takže bydlel jsem ve druhém patře, v prvním a v třetím bydleli homofobi. A oni věděli, kdo jsem, kdo je můj spolubydlící a tak dál, takže občas je to byla taková velmi rychlá intervenci. Rychlý odchod z domova. Jako rychle jsem běžel mimo prvního patra, aby ses nepotkal. Ano. Co se týče násilí, něco takového tvrdého, tak jsem to nezažil. Ale bohudík, ale můj případ je velmi výjimečný. Velmi zaprvé, protože jsem dlouhé léta prostě nemluvil, kdo jsem. A za druhé, měl jsem štěstí mít takovou bublinu. Avšak mluvení o LGBT tématech je pořád něčím společensky amorálním. To samé platí i pro debatu o důležitosti sexuální výchovy dětí na školách nebo v rodinách. A obecně v kazašském diskurzu je to propaganda. Nejdůležitější věc je to prostě pochopit, co to je propaganda. Propaganda je to nějaký projev, který vás zve něco udělat nebo neudělat. Takže když někdo vás zve, ať budete gejové a lesby, přijďte k nám a změňte svou sexuální orientaci. Je to věc, kterou můžeme považovat za propagandu. Když někdo mluví o lidských právách, že lidi jsou rovní a tak dále, to vůbec není propaganda. Já jsem osobně nikdy neslyšel, aby někdo zval někoho změnit orientaci. Spíš existuje heterosexuální propagace. Heterosexuální propaganda, když heterosexuálové tvrdí, že přestaňte být homosexuálové. Přestaňte to. Vraťte se do heterosexuálního stavu nějakého. Vraťte se do normality a tak dále. Nebyl jsem v tom stavu nikdy. Takže nemůžu se vrátit. Toto je propaganda. Pride je propaganda lidských práv a rovnosti. S tím bych souhlasil. Ale zas nikdo během Prideu nezve změnit orientaci nebo genderovou identitu. No i kdyby pozvali. Ale nezvou. Nezvou, jo. Zvláštním tématem je adopce dětí homosexuálními páry. V Kazachstánu třeba je to absolutně nemožné. Avšak i v některých evropských zemích je to pořád hodně pikantní téma. Co je na tom pikantního? Pikantní je to, když celá rodina opustí své dítě a dá své dítě do sirotského domova. Do sirotčince. Je to velmi pikantní věc. A velmi zvláštní, podle mého názoru. Takže já nevím, co je lepší, aby dítě bylo vychováváno státem v našem případě v Kazachstánu a tak dále, v velmi tvrdých podmínkách. Nebo kdyby dítě mělo rodinu, aby mělo vlastní pokoj, aby mělo snídání, které chce, aby mělo vzdělávání, kroužky a tak dále a především lásku. Potkávají se dvě holky, mají rodinu a pak jedna z nich porodí dítě. Jo. Tak na to jsou prostředky, eko a tak a občas jiné Najde se nějaký gay, který dá
semeno a oni to semeno užívají tak, jak se má užívat. A pak se narodí se to dítě. Ale dítě podle zákonu má jenom jednu tu matku. Ta druhá není matkou, jakoby. A pak ta rodina jakoby žije, prožívá nějaký hezký život, například, nevím, 10 let spolu s tím dítětem a pak ta biologická matka zemře. No nevím, nějaká autonehoda nebo koronavirus, jo? A to dítě zůstane na samotné. I když má tu druhou matku, ale ta matka je jakoby... Cizí člověk. Je jenom úplně cizí člověk. Takže to podle zákonu. Podle zákonu, jo. No. A to dítě, jako stát vezme to dítě a dá do dětského domova. A pak ta matka přijde, ta druhá, a chce své dítě zpátky. Ale podle zákonu, protože je lesbičkou, nemůže adaptovat. To je v Kazachstánu. Že když seš lesba, tak nemůžeš. Každopádně to jsou věci, které jde, i když s některými výjimky, napravit příslušnými zákony. Na rozdíl třeba od toho, jsou věci, které se nachází přímo v hlavách lidí a ty se dá změnit jenom transformací světonázoru. Mám na mysli rozhodně různé předsudky a klišé. Existuje takový zajímavý stereotyp, že každý gay chce změnit své pohlaví. Jo. Že ten, kdo už změnil své pohlaví, tak je to ten úspěšný gay. To vůbec není pravda, protože... Nejsem úspěšný? Nejsi. Protože existuje ten velmi striktní rozdíl mezi sexuální orientací a genderovou identitou. Neexistuje gay muslimy. No jo, že gay muslimy neexistuje. A dokonce neexistuje gay kazaši. Tak si myslí, každá konzervativní skupina si myslí, že LGBT neexistuje v jejich skupině. Že určitě věřím, že Rusové, tradiční ruské muži říkají, že to přinesli z západa. Někdo v Kazachstánu říká, že to jsou Rusové. Přivezli do Kazachstánu. Je to ironie, je to paradox, ale je to tak, že zeptejte se jakéhokoliv našeho neonacionalistu, tak on vám řekne, že za prvé gejové mezi Kazachy neexistují, za druhé, i když, a už vidíme v tom logickou chybu, a i když existují, tak je to prostě přivezli Rusové během sovětské okupace a tak dále. Sexuální orientace nemá vliv na, já nevím, jestli to se tak řekne česky, fertilitu, tu možnost porodit, nebo schopnost porodit, nebo nějak pro muži nějak udělat dítě. Jo, takže ne, to vůbec ne, jakoby, no. Ale je v tom další chyták. Jaký? Že chyták v té otázce je takový, že ten počet homosexuálů roste. Neroste. Aha, jakoby stoupá. Ten počet homosexuálů je vždycky stejný. Může se zdát, že v poslední době náš počet roste. Náš počet stoupá, zvyšuje. No. Jo. To není pravda, to je jenom kvůli tomu, že ta společnost je víc tolerantnější. Jo? A ta viditelnost je větší a větší. A kvůli tomu lidé se míň a míň bojí ukázat jako LGBT, kdo jsou. Jo. Takže jenom začínáme vidět lidi. Velmi velký průzkum, který proběhl celým světem ohledně příčin homofobii, ukázal, že homofobie je tím míň, když člověk má někoho v okolí známého. Jako LGBT člověka. Kamaráda, spolupracovníka, kolegu, někoho v rodině, příbuzného a tak dále.
Takže když ten konzervativec nikoho nemá, nebo si myslí, že někoho nemá, protože je to velmi otázka důvěry, že když vám nikdo neřekl, že je gay nebo lesba, to neznamená, že není gay nebo lesba. To znamená, že on vám nedověřuje. Musíte využít poslední šanci. Nebo pro vás, nebo pro nás. Prostě přijďte mezi námi. Předsudky, ideologie a sociální konstrukty pořád ovlivňují náš každodenní život. V projektu Integron my podporujeme lidskou rovnost, společenskou otevřenost a toleranci. Nikdo není jiný, spíše každý je unikátní. Odebírejte náš kanál, zde vyprávíme příběhy lidí.